Hradečtí hokejoví fanoušci mají už pár týdnů zase důvod k radosti, protože s novou extraligovou sezónou přestala platit restriktivní opatření kvůli pandemii koronaviru a tak se mohli v plné síle vrátit na zimní stadion. S kamerou jsme se podívali, jak vznikají chorea. Tak začíná to tím, že vlastně musí přijít nápad. Respektive ani ne nápad, ale na co vůbec budeme, na jaký zápas se připravovat, na to nějaký nápad. Nápad se musí zrealizovat, zkreslit, potom se musí zdigitalizovat, aby se na to dalo kouknout na počítači a v podstatě potom to začít překreslovat takhle na ty papíry, aby se to dalo vymalovat a pak nalepit na plachty a vytáhnout. A práce to není vůbec jednoduchá. Výroba chorea trvá desítky a desítky hodin, samozřejmě podle náročnosti nápadu. Co si vymyslíme, podle toho to trvá, takže pracuje na tom 6 až 12 lidí třeba a celkově to choreo od 60 do 100 hodin zabere, jo, pro všechny ty lidi. Některý víc, některý míň, třeba i 150-200 hodin jsme tady dělali choreo, který bylo před lety na zahájení sezóny a který byl vlastně přes celou tribunu na stání. A takhle to už vypadá v reálu, kdy je choreo hotové a fanoušci ho rozbalí přímo na tribuně. Ale není to jenom o výrobě chorea. Fanouškovská základna musí být synchronizovaná tak, aby se vše povedlo. Jsou tam lidi domluvení, kteří vědí, co, kde, jak mají táhnout, v kolik. Je to domluvení se speakerem, co se u toho křičí, co je za pokřik prostě a tak dále. K fandění patří i další atributy. Vlajky, šály, bubeníci, kteří dávají celé fanouškovské mase rytmus. Synchronizovat tak velký počet fanoušků vyžaduje nejen přípravu, ale také respekt speakera. Co se týče toho davu při těch pokřicích, tak ten speaker prostě musí mít respekt, musí ho ty lidi brát, musí mít nějaký samozřejmě hudební hluch, jak se říká, aby mohl ten rytmus s těma bubnama sladit. Hradecká fanouškovská základna tak musí pracovat soustavně a pořád. Jednotlivá chorea jsou určená k jednorázovému použití, takže po jeho dokončení a užití přímo při hokejovém zápase se vlastně okamžitě vymýšlí a vyrábí další kousek. Hradecký fanklub funguje už od roku 2007 a má více než 80 aktivních členů. Svými nápaditými choreografiemi vytváří atmosféru na domácích, ale i venkovních utkáních.